56 společnosti České dráhy ze směru Česká Třebová přijede ke druhému nástupišti na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Vysoké Mýto město, pravidelný odjezd v 19 hodin 20 minut. Vážení cestující, osobní vlak číslo 15056 společnosti České dráhy ze směru Česká Třebová, který dále pokračuje ve směru Vysoké Mýto město, přijíždí ke druhému nástupišti na druhou kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vjíždí vlak. Prosíme pozor, omlouváme se cestujícím za chybné hlášení. Věnujte prosím pozornost opravnému hlášení. Vážení cestující, osobní vlak číslo 15056 společnosti České dráhy ze směru Česká Třebová přijede ke druhému nástupišti na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Vysoké Mýto město, pravidelný odjezd v 19 hodin 20 minut. Vlak číslo 15056 společnosti České dráhy ze směru Česká Třebová, který dále pokračuje ve směru Vysoké Mýto.